Vlčková, zdravotní výbor. Stanislav Penc je moje jméno, dobrý den. Dobrý den. Paní Vlčková, já mám na vás dva dotazy. Ano. Jedna věc je, zdravotní výbor konečně projednává návrh zákona o takzvaném léčivém konopí, nebo ano, tu novelizaci ano. Těch čtyř zákonů. A projednává to nejdál, kde vůbec to může projednávat, v místě, který je nejméně dostupný v republice. Kam se může z Prahy cestovat jenom 4 hodiny veřejnýma prostředkama a druhý den se odtamtud vrátit, takže člověk přijede do Prahy až 6 hodin ráno. Mm-hmm. Tak jsem se chtěl zeptat, když už tam se vypravím a pojedu, jestli mě vůbec ty poslanci nechají promluvit. Já jsem o to žádal už někdy v únoru, potom jsem to obnovoval v březnu, já už jsem mluvil s kdekým, vás musím upozornit, tolik telefonátů, to je to, kdybych chtěl založit firmu na prodej zbraní, tak bych, myslím, uspěl po polovině těch telefonátů, než se dozvědět kloudnou informaci o tom, jestli můžu vystoupit na zdravotním výboru poslanecké sněmovny. Já jsem tady za pacienty a včera jsem poprvé stála tváří v tvář pacientům, který používají konopí. Ono se používá, protože když, jak mi pacienti vysvětlili, když je vám hrozně špatně, tak vám je jedno, jestli je to zákon nebo nezákon, potřebujete pomoc. A tudíž si to konopí pěstují sami, ale jsou nesmírně rádi, že se otevřela tahle diskuse a že je naděje, že to bude legální, protože všichni, jak tam seděli, tak říkali, my nechceme být zločinci, my to potřebujeme používat a nechceme porušovat zákon. Ten problém a jako jasná specifika toho konopí je, že přestože to je lék pomocný, tak je to svým způsobem droga, která je u nás zakázána. Kdyby ta droga byla povolena tak, jako je povolen alkohol, tak se ty věci vyřeší naprosto sami. Prostě si to budou dotyční potřební nemocní pěstovat doma za oknem v květináči a dělat si z toho ty potřebné preparáty, ať cigarety nebo nálevy, nebo to zapéka do pečiva a bude jim u toho dobře, bude to mnohem levnější. A v tomto registru mimo jiné by měly být registrovány osobní údaje o poskytovatelích zdravotních služeb, kteří tyto přípravky předepsali, samozřejmě o vydávajících farmaceutech, tak i o pacientech. A diskutovalo se velmi obsáhle o tom, že vlastně do toho registru by měla mít samozřejmě přístup i policie, byl to jeden ze základních požadavků. Mluvíme o konopí jako o léčebném prostředku. A dovoluji si upozornit, že ta očekávaná cena léčby bude minimálně okolo 3000 korun měsíčně a některé odhady mluví až o 10 000 korun měsíčně. Pokud to bude pro to množství, které tu padlo, analogické té Anglii, to znamená několik tisíc pacientů, tak samozřejmě to není velký problém a pro ty přísně indikované lidi je to velký benefit, lze o to uvažovat, ale pokud by se ta volnost měla odehrát v desetinásobku pacientů, což by znamenalo, že každý, kdo má nějaký mírný chronický problém a potřebuje si vylepšit svou dobrou mysl, tak bude mít to konopí předepsáno od lékaře, tak tam opravdu není možnost s podporou ministerstva zdravotnictví počítat a v žádném případě už ne s nějakou podporou finanční, protože takovéhle množství za ty částky farmakologického preparátu by velmi záhy způsobily velký zásah do celého systému veřejného zdravotního pojištění. Nebo to je postup z mého pohledu velice nesystémový. Já říkám, že kdyby skutečně v dnešním světě komerčního farmaceutického průmyslu existovala tak obrovská poptávka po těchto preparátech, jsem na 100% přesvědčen, že by existoval stejně silný tlak, stejně silný zájem trhu, čili farmaceutického průmyslu, vyvinout a vyrábět a masivně distribuovat za možná i nižší ceny tyto preparáty a situace by nemusela být řešena speciálním zákonem ad hoc.
Opět se můžeme dostávat na cenu až 1 000 korun na den, čili 30 000 korun na měsíc. A já jsem na 99,9% přesvědčen, že i když tento zákon bude přijat, tak přinese sice průlom do lékového zákona, přinese nějakou možnost velmi sešněrovaným, složitým způsobem se dostat k léčebnému konopí pro pacienty, ale za cenu, která se bude opět pohybovat v řádu nikoli tisíců, ale z mého pohledu 10 000, 20 000, možná 30 000 korun měsíčně. A pokud někdo po nás nechce, abychom tuto cenu, jak říkal pan ministr, radili ze systému veřejného zdravotního pojištění, což já bych pokládal za zcela nepřípustné, tak v tento okamžik se pak dostáváme do situace, že ti pacienti a ti klienti, kteří budou chtít tuto látku nějakým způsobem získat, ji opět nadále budou buď to na černo pěstovat, anebo kupovat na černém trhu za zlomkovou cenu. Tento model prostě způsobuje spoustu nejasností a já se obávám, že nám do našeho zdravotnictví vytvoří chaos a precedent, který jak z hlediska ekonomického, tak z hlediska postavení státní regulatorní autority podle mého nechceme. Vytváření registru pro výdej těchto přípravků je prostě návrat do parametrů zdravotnictví minulého století. Není prostě řešení, které by odpovídalo současným možnostem, je to neefektivní. Je to řešení, které jak pro ty příjemce, tak pro ty, kteří s tím budou pracovat, je mimořádně nekomfortní a mimořádně nešťastné. A myslím si, že ten motiv, proč tam se vytváří ten registr, je spojen úplně s něčím jiným, nikoliv se snahou, řekněme, regulovat a kontrolovat ten výdej. A tady nejde o průlom do lékopisu, tady se nebavíme o jedné látce, my se bavíme o rostlině, která obsahuje toho času známých asi 110 účinných látek. I think you guys are very brave about what you're doing here, because the whole situation about legalizing medical cannabis before all of the rest of the EU is kind of brave of you guys. You shouldn't be worried about making mistakes. We made a lot of mistakes in Israel trying to implement a medical cannabis system. Já se obávám jedné věci, že to je směřování k tomu, aby všeobecně běla marihuana legalizována. A to si myslím, že mezi námi není nikdo. Byl bych velice obezřetný, mám také určité obavy z určitého chaosu a naběhnutí si na legalizaci, takže tam bychom měli být velice opatrní. Jenom chci říct, technicky se to dá udělat opravdu tak, že před začátkem prvního čtení navrhovatelé mohou případně vyměnit část nebo celý ten tisk, prostě aniž se cokoliv děje. To znamená prostě, pokud byste dospěli k něčemu, já bych určitě navrhoval prostě ten běžící tisk, který tady už prošel nějakým prostě procesem, jo, nechat proběhnout, případně i vládu nechat, aby měla možnost do toho nějakým způsobem k tomu dát nějaké argumenty. Následně není žádný problém prostě ten tisk zařadit pevně třeba na první čtení ke konci té schůze, která teď se bude blížit, a do té doby se mohou některé ty připomínky, pokud s nimi předkladatelé toho sněmovního tisku poslaneckého návrhu budou stotožňovat, prostě tam vyměnit, nahradit, to všechno jde a dá se to potom samozřejmě, dostane se to do standardního legislativního procesu, tady na výbor a už to poběží a nebudeme to zdržovat. Já určitě bych tohle to preferoval. Je to odpracováno na tom obrovský kus práce. Já vystupuju za veřejnost, za sebe, jako součást veřejnosti. A vystupuji jako člověk, který před 22 lety měl autonehodu s relativně těžkýma následkama a konopí pravidelně užívá. Chtěl jsem vám tady poslat, abyste věděli, že nemluvíte o opiu, nemluvíte o heroinu, nemluvíte o žádný syntetický látce, ale mluvíte o konopí. Tak vám takhle pošlu a požádám vás, kdybyste to mohli nechat kolovat, ono takhle doběhne. Jedna věc je, jak vyrobit po domácku konopnou mastičku, kterou si můžou lidi mazat klouby, bolavou kůži, popáleniny. A druhý, jak vyrobit konopný máslo, který se dává do jídla a který pomáhá lidem například s roztroušenou sklerozou a s jinýma věcma.
To, co mě na tom zákonu a na vaší diskuzi i na té uzavřené, kterou jste udělali uzavřenou, velice překvapilo je, že vůbec nikdo z vás nehovoří o tom, že byste měli přístupnit to léčivo skutečně lidem tak, aby to stát nestál ty peníze, který to stojí. Ten předkladatel Pavel Bém, který z nějakých důvodů už mezi vás moc nechodí, už ten zákon moc nehájí, asi z důvodů jiných, než že by už ho to nezajímalo, tak ten na tom neveřejném zasedání, protože já jsem si tu nahrávku nechal z poslanecké sněmovny poslat a několikrát jsem si ji poslechnul. S velkou pravděpodobností jsem jediný tady, kdo ty odporné úmluvy četl, zná je v angličtině, pardon, tak jsme dva. O tom, že on je ten, kdo zná tu deklaraci OSN z roku 61, on je ten vykladač té deklarace. Ta deklarace je přeci stará, ta úmluva o drogách je stará 51 let. V té době skupina Beatles nenosila dlouhý vlasy, nebyl hippies. Většina z vás byla v pubertě, někteří možná ani na světě. Mluvit o tom, že chcete zpřístupnit léčebné konopí lidem, kdy 10 000 a 100 000 lidí to konopí z léčebných účelů v republice používá, protože i prevence je léčebný efekt, nejenom těch 5 nemocí, které jste naťukli, ale i to, aby člověk například mohl večer poslouchat zprávy a nehonili se mu násilnické choutky. I k tomu je konopí mezi mladýma lidma dobrý. Nebojte se, není to heroin, není to nic, co by vám ublížilo. A potom jsem vám chtěl říct, a tím bych skončil, protože je to stejně jedno, co člověk řekne. Důležitý je, jakým způsobem vy se zachováte, jakým způsobem vy si informace přeberete a jakým způsobem je vnímáte. To, co padlo to ze strany pana ministra a padlo to i z toho předkladatelského návrhu. Předpokládá se, že by se do lékáren konopí prodávalo 1 gram za 150 korun a možná, že by se kupovalo ze zahraničí za 300 korun. To znamená, že u jedné květiny, teď vám koluje, tak tahle ta usušená květina, která je tady na této fotografii, tak ta prostě měla 230 gramů usušená. 230 gramů. U 150 korun za gram je 31,5 tisíce. Představte si prosím, že zemědělec, státní podpora zemědělců je odvozená od hektaru. Zemědělec nedostane zaplaceno za méně než 5 hektarů. Představte si 1 hektar, spočítejte si to, jsme u 300 milionů korun, prosím. Za konopí. Tady je ta kytka usušená. Zase vám ji pošlu. To je 210 gramů z té kytky, z těch 20 gramů jsem udělal to semínko. Podívejte se na to, jak vypadá květina. Abyste věděli, že žádná plíseň, žádný takovýhle věci, že to je výmysl. Jste doktor? Jsou to věci, které jsou jinak. Vy věříte, že vám to ublíží, když se na to podíváte? Ne, já se domnívám, že já to nebudu brát. Nekoukejte na to, nic se vám nestane. Byli jste u pitvy někdy? Tady prosím, mastičku i konopí nechávám konzistory, to je to, co jsem chtěl říct, děj se u Boží, je tady zástupce Národní protidrogové centrály, uvidíme. Ale nebyl to záměr, že jo? Záměr byl vám vysvětlit tu situaci spod polohy člověka, který konopí užívá, který ho 20 let pěstuje, který se tím zaobírá a který zná spoustu lidí, kteří se tím oficiálně zaobírají. I když vědí, že bohužel ze zákona stojí na druhé straně zákona a přitom neděláme nic špatného. Děkuji vám. Ano, já děkuji panu Bencovi. Jenom na technické dopřesnění bych chtěl říci, já se omlouvám, já jsem žádný váš dopis nedostal, kdybych ho dostal, určitě bych zareagoval. To je pro vás, pane ministře. A určitě každý výbor zdravotnictví ze zákona je volně přístupný, pokud poslanci nerozhodnou jinak, každý tomu tak dosud u zdravotního výboru, alespoň za mého vedení, bylo, to znamená, kdykoliv jste srdečně zván. Já ještě bych chtěl na adresu pana Stanislava
Pence uvést. My nemůžeme, pane Pence, říkám to do stenozáznamu, žádným způsobem identifikovat, co a v jaké množství jste předložil poslancům v dotyčných krabičkách. Nicméně vás chci věcně upozornit, že pokud by ta skutečnost odpovídala tomu, co jste zde oficiálně do záznamu prohlásil, tak jste se dopustil trestného činu a hrozí vám ze strany orgánů činných v trestním řízení trestní stíhání, protože pokud by skutečně v těch krabičkách, co tady kolují, putovalo tak velké množství návykové látky, tak nepochybně se dopouštíte trestného činu. Já vás tedy proto prosím, abyste si ty předměty odebral a budeme pokračovat v jednání. Já jsem ty krabičky, pane předsedo, předal i s fotografickou dokumentací a předal jsem je ministerstvu spravedlnosti, ministerstvu zdravotnictví, zastoupení pana ministra. Já si je brát nebudu, nechávám je tady, udělal jsem to pro vás, abyste věděli, jak to konopí vypadá, co se z něho dá doma vyrobit, jakým způsobem. V tom případě přerušuji jednání výboru pro zdravotnictví a musím tuto věc oznámit policii České republiky pro podezření z trestného činu, protože pokud by skutečně množství této látky odpovídalo tomu, co jste říkal, dopouštíte se trestného činu a my ze zákona jsme povinni tuto věc oznámit. Přerušili toto jednání na dobu 15 minut a nezbývá nám bohužel nic jiného. Poprosím pana tajemníka, aby oznámil policii České republiky. Já si myslím, že je legitimní vést o tom celospolečenskou diskuzi. Vy vedete, lidé jako pan Pence vedou, já to nepokládám za nic, co by nebylo jaksi legální, ale zatím nedostali jaksi celospolečenský souhlas na to, aby se to posunulo. A ten pokus, jak si dostat to uvolnění cestou zdravotnického systému, není podle nás šťastný. Už jo. Můžu si vzít svoje věci? Ať tady nemusíme dělat nějaký divadlo, to se vás vyzývá vás jménem zákona, následujte mě. Já se možná nechám zkroutit ruce, co vy na to? Necháte si zkroutit ruce? No, ale vemu si nejdřív věci, které tady mám, jo? Zavolám domů, co se mi děje, to mi doufám dovolíte. Jo. Nechcete tady dělat divadlo, aby jsme museli zatím. Divadlo děláte vy? My neděláme žádný divadlo, jednáme s váma korektně. Tohle je korektní jednání? Je to korektní jednání. Tady jsem se domluvil, že si vemu teďko věci, že zavolám domů. Můžete to udělat prosím z chodby? Nechte mě bejt. Vemte si věci. Nechte mě, teď jste mi řekli, že si můžu vzít svoje věci a potom půjdu s váma. Co mě děláte? Nechte mi vzít moje věci. Tam mám věci. Sledujete to? Já jsem vám přišel říct, jak je to s léčivým konopím a nemůžu si odníst ani svoje věci. Co to má znamenat tohleto? Já tamhle mám tašku s věcma, tamhle mám diktafon. Myslíte si, že to je normální? Takhle se jedná. Podívejte se, co mi dělají, ten člověk jak drápá nechtama. Já jsem se s nima domluvil, že si vemu věci a půjdu s nima. Podívejte se, jak se ke mně chovají. Jste poslanci, vyvádějí mě od poslanců. To snad není normální tohleto. Neblbněte, já mám zlomenou ruku. Tam seděli poslanci, já jsem jim něco vyprávěl a takhle mě vyvádí policie. Sledujete to? My tomu tady tak pracovně říkáme legalizace konopí. Ono ve skutečnosti tím pravým smyslem je téměř opak. Je snaha nejenom dostat léčebné konopí s prokazatelnými účinky pro jasně, explicitně, exaktně vydefinovaný okruh diagnóz, oddělit od sebe léčebné konopí používané pro vlastní potřebu tam, kde ta potřeba je indikovaná a naopak tam, kde indikovaná není a kde se jedná pouze a jenom o jakýsi alibistický argument. Tak je patrné, že orgány činné v trestním řízení tuto variantu favorizují a také při jednání odborné skupiny ji podpořili.
Ano. Tak mě zajímá, jestli už máte vyhotovenou nahrávku. Tak nahrávka tam je, ale bude se ještě upravovat. Upravovat, jo? Ano, bude se upravovat. Jak by se mohla upravovat? Takže se tam oseká vaše jakoby odvedení policisty. To tam si myslím, že tam nemusí být nahráno.